Víra je pro mě úzce spojená s důvěrou. To znamená, není to jen poznání. Uvěřil jsem v to, co rozumem poznávám, ale je to taky životní postoj. Důvěra znamená osobní vztah. Vztah k někomu, kdo mě provází, kdo mě vede, nejsem sám. A tak to jsem to zakusil v životě mnohokrát, že i ve chvílích lidsky těžkých mé rodiny, mých blízkých, právě víra v osobního Boha byla tou silou otvírající výhled naději a s přibývajícími lety dává naději i pro to, co přijde. A v mém povolání jsem dětským psychologem, pracuji s rodinami, které jsou často rozpolceny, s rodinami, s dětmi, s postiženími. Setkávám se s lidmi všeho druhu, někdy lidmi trpícími, někdy spíš s lidmi, kterými trpí jejich okolí. A právě tady taky víra v osobního Boha, víra v Ježíše Krista, to vědomí, že on umřel za mě a za každého člověka, i za toho nejméně sympatického, mě dává sílu a povzbuzení k tomu, abych se pokusil něco z toho božího postoje, který miluje každého osobní láskou, dát i těmto lidem. A tak v nich probudit často zasutou, ztracenou, nenalezenou důvěru a naději i pro jejich život, že i jejich trápení, jejich bolest, které lidsky vzato nedávají smysl, se mohou proměnit v cestu růstu, v něco velikého, v něco, co má trvalou hodnotu.